Tak je Michal, vítám vás u třetího dílu ze série Goro Průzkumník a tyhle dva díly nahrávám, ten druhý a třetí nahrávám skoro hned po sobě, jsem se akorát jíka ve střihu podíval a zkusil malinko podešit lagy, nevím jestli to pomohlo, uvidíme a já to zase nemusím doprodlužovat, pouštím si teda znovu stopky, vyrestartoval jsem je, takže dneska máme pořád pondělí 10. srpna, akorát teďka je 10.06, tak jo. Já si pouštím F5 a říkal jsem, že budu přemýšlet, jestli půjdu tady přesto nebo přes ten Birchforce, tak já to zkusím nějak takhle stranou přes obojí. Schválně kam dojdeme. Ale já si myslím, že tam se pomaličku dostanu potom tam, kde jsem už byl, já bych se pak spíš zkusil tady na druhou stranu, tady tím směrem. No, a já si to nějak to taky povedlo, zatím to vypadá, že možná i celkem, jo. Občas to tam takhle sekne, ale už to se hnedka srovná na 30, takže uvidíme. Uvidíme, jak to půjde. Tak. Se ukáž, chlapče. Já musím tam nějak rozeběhla. Ale tady máme furt ten bitch first. A, tady nějaká změna. Spak, co to je? Ukáž se, co si začal, takže to vypadá, co běží celkem dobře. Co se děláš? Low Hills, to jsme minulé taky myslím našli v tom prvním díle. Já jsem minulé jako ve druhém, ale v prvním jsme myslím taky našli tady ty Low Hills, mám ten pocit. Ne, to už tady dlouho nebylo. A nesmím jít tamtím směrem, to jsem si pamatoval. Tam jsem se zase dostal do toho. Kde už jsem byl, tak půjdeme takhle potom X-ku. Já to mě fakt minule dostalo, když jsem zjistil, že jsem ve vesnici, který už jsem byl ze začátku videa. Tak potom někde skoro po 3/4 hodiny se tam zase vrátil. Letíme níž, a těch čemků načte víc. Tady je to skoro není načtení, já mám vzádu. Teď půjdeme tady tím směrem takhle. Když to zetko klesá, ale x krám z toho pohledu. To vždycky bychom nemuseli narazit na to, kde už jsme byli, to aspoň doufám. Ne? Když mám soutíž načítá ještě dole pod vodou. Ne, pod zemí, ale pod zemí taky, ale pod vodou. No další Birch Forest, ne? A co pak je tady to? Co si dáč? Ostrov nebo Birch Forest? Birch Forest. Hele, my se to jsme našli. Ale to jsme ještě neměli. Takhle ne. Takhle jsme ještě neměli. Si přiš, Forest. Si přiš, Forest, no ok, tak počkat. Přestaň logovat. Načti vzadu čanky všechny, vítáme ten. Šup, načíst. Ne? Načístáme. Načíst za mě dáme, protože si uděláme tohle screen, to se mi líbí. No dobra, není potřeba, já vím, ale chci tam. Výborně. Ještě F1, F2. Teďka Minecraft out of memory. Tam ne, ještě F2 se souřadnicema. Ty příš Forest, takže přesto můžu jít, protože ten jsem minule nenašel, že to víme, že tady bych se neděl teoreticky, jestli tam, kde jsem už byl. A co tím mě státí, ten si příš Forest. Když já bych šel tamhle tím směrem, takhle. Mě zajímá jenom, co ještě tohle to ukáž. Forest, to je klasický les. Už někde od... Ale tam něco umřelo. Káč, že jsem nestěl zahlednout, co to bylo. Oh, ale co je tohle to? Shrubland. Tak to nevím, jestli už jsme viděli nebo ne. Musí spát to tlačítka, taky vyše. Káč, vypadá. O, oh, hostě tmavý. Dobrý, dobrý, jo. Ne. O, oh, sopka. Volcano, to si pamatuju. To si pamatuju. Nebo ne? Jo, je to Volcano. Vesnice?
No se mi to zdálo. Já jsem jenom zdálo. To bych se říkal, že by tady byla vesnice. No co, Vesuv? O, teď hoří, Šrublad hoří. Naštěstí si přišlo vlastně v pořádku. A v bezpečí. Ale hlavně. Tam mluví jakoby coach. Ale to je taky co přišlo, jestli tady možná pokračuje, ne? Tak to půjdu přes něj. Jestli tady co přišlo, jestli já půjdu přes něj. Jako hezky, pěkně. No již tady se vracím. Já jsem někde začínal tamhle v těch místech, takže tady se vracím. Já zkusím spíš takhle. Bohužel si přišlo, jestli nejde, víte, my jsme se vrátili zpátky do tamtoho bočku, jestli úplně to začíná. A u kterého jsme minulý díl končili. Tady já jsem to točil asi před 4 hodin, ten minulý díl. A ah, ok. Já snad mi to oceníte, jako minulý díl se, nám celkem líbil. Podle ohlasu, to je snad tady to oceníte, ale nemůžu jít tam tím stejné, musím spíš tady přes ten šrubovat. Lens. No tady možný čísla. Budu dát pod okem, já jsem se lek, tyhle. Ještě lidi tak žrubou. Vždycky tak leknu, tady totiž bydlíme v přízemí, či asi vždycky tak leknu, když tady někdo pod tím oknem zčeřvá. Je neskutečný. Možná tady to slyšeli taky někde v pozadí. Nevím, já vidím. Jestli potom třeba tu část nezeslat, když by tam bylo nějak extrémně slyšet. A? Ne? Vidíme co? Najdeme to, tak to je velký biom. Tam je to zase asi brzo buff, ne? Vypadá to tak, kdy tam buffnou. Je, Taiga. No zase. Už je několiká ta hřeje, co jsme dneska našli Taiga. Mám dilema, no. Jestli nechce nechat číst Chunk? Chunk si mi nechce číst. Když jsme tam dali ty, než se načte, ale on se spíš různo načte. Nebo ne? 4 FPS, když koukám takhle jdou, dobře. No dobrý, tady se nechtěl načít Chunky. Ah, nahoru se koukám, nahoru teďka koukám, nahoru se koukám, to je trošku co na FPS kapáč mám jedno. 0. 0 FPS mě tady na Flapsu svítí. Nahoru koukej, kurňa. Nahoru. Ne. Clearing. Tady zase nějaké je. Pojď. Pojď, já chci, já se nechci mi fotku, prosím. Já se neprohlížím screeny, no Minecraft neodpovídá. No, už se odpovídá. Teď neodpovídá Minecraft. Výborně. A já zkusím udělat střih. Tak jsem se tady zpátky, asi po 10 minutách, celou dobu Minecraft neodpovídal a potom spadnu, aby hodil mi to do launcheru chybový hlášení, ale už jsem tady. Jak vidíte, tak tam je dokonce, tady se byla dokonce Megatega, já mám pocit, jestli už jsem tady nebyl. Jestli tady tu Megategu, a tady přes ty šrubence, nevajte. Si pamatoval. Tady jasně nejsem očitý Chunky. Máme opuštěný dů? No, tam bylo opuštěný dům, viděli jste? No, ale tady přesto naletím jako. To není vůbec načtený. Musím tu Megategu, ne, tam se zase dostanu, tam by jsem byl. Co je tohleto? Co to je? Koblet, belt, nevím. Rocky Hills, ale to už jsme měli Rocky Hills. To už jsme viděli Rocky Hills. To jsme řetí taky našli tu vesnici. Tak, a čili, já ty stopky se to má pustil, takže dobrý. Říkám, asi 10 minut to teďka trvalo. Jak mezi těmi videí dvěma. Vy jste to viděli ve vteřinovým střihu. A mi to tady bylo 10 minut trápení. Tak pojď, zpátky tohle to zase. No, to je zajímavá textura tohleto. Tak, nevím, co je to připojí branku. Nevím. Oh, hora, hora. Mountains Edge. Ale ty jsme neviděli tyhle ty hory, ty ne?
Ovce. Kamzík. Pojďte. Mrtvá ovce. Neměla tam být. Co pak neví, že je ne, nebezpečný stát takhle na okraji? Všeho? A jaká to jde náhle, nikam má 40 FPS, jak vidíte to? Teď to panečku ten reload myslím pomáhá. Já jsem jako zkusit schválně zvýšit, jak to pomůže. Jsem měl zpátky těch 8, 60 FPS, takhle, ty wow. Jestli ten reload pomohl, tak litu, že jsem to neudělal už předtím. A šali, to je fakt nádhera, tyjo, teďka se letí dobře. Ale sníh. Zimní biom. Polar desert. Aha, tak to je taky nový biom, tady to polar desert. Tak jsme předtím taky neviděli. Výborně. Polar desert. No. No, jo, wow. Tady by mohla být vesnice, já zní, mě zajímá, jak vypadá fakt vesnice, ale to jsem to říkal předtím Zekirovi tenkrát, když jsme točili další průzkum, no ten druhý díl, jak by vypadaly vesnice, kdyby se generovaly v zimním biomu. Teď se to nemění, tady by mě to fakt zajímalo, jak by se ta, o, tam je dobrý odpad, jak by se ta vesnice vygenerovala, jak by to vypadala, jaký dřevo by tam bylo, nebo jestli by to bylo z tohohle černého šutru, nevím, třeba teď se to načítá úplně nádherně ty čanky. 50 FPS, to je panečku peckový, konečně, konečně, řekněte si, já jsem to nezasloužil už dřív, co tam o tom mě zajímá, to je ty nízký strany, co vám řeknu, co to je, tundra, aha, tundra, to jsme taky ještě neměli, drsnej kopec, drsnej kopec, co to je, ten Aspen, Alder, pověz mi, co se zač, teď se úplně letí nádherně. Aspen. Tam se necháme načíst čanky hezky. To mi baví. Pojďte, co jsme to našli. No výborně. Snowy Rangers. Takhle jsme taky ještě neměli, ale to vypadá fakt. No, tam se necháme načíst čanky, uděláme si to ještě jednou ten screen. Takhle, takhle, takhle. Nechat. To chci mít. A to vypadá drsně. To je drsný bar. Co to je? To je zase ten Alder Aspen. Aspen, tento krásný to bylo myslím Alder. A tady to je cipříč nebo fir. Páni dokonce ani jedna. Cold Taiga. Zimní biom. Jedna dvojko. Zimní biom před jedna sedmičku. Tylko se nádherně letí, to je průzkumná série. Tak tohle jsme taky ještě neviděli. Co to je? Ice Sheet. Sheet to je deka nebo nějaká překrývka. Jasně, ledová překrývka, jako je to tady všechno pod ledem. To nevím, ale co je pod tím ledem. Ono to je docela silná vrstva, tři kostky. Co tam se umí? Silná vrstva ledu. A není moc velká, ty já tady. Trošku mrzí, že není jako oka. Jenom kolik kousíček, ale taky vypadá drsně. Hele. To je Dobrátr dělá. Dobrátr hra se tady moc hluboká, líbí se mi, jak se zařezává do té hory. To nevím, zajímalo, co je tohle. Tady je krav. Tady je drsně krav. A srpice. Fir, tohle je fir. To tady se mi moc nelíbí. To se je lepší, když bych měl mezi tím porovnávat. Tam mám 8 FPS, jaká mám 40. No ta 8 čanku a 40 FPS, 30, dobře, teďka 29. A i tak to je lepší než předtím, to musíte uznat. No je lepší než předtím. Tady by mohla být vesnička, tady v takhle. Zase takový, co to není, co tady jde, no? Co, kolik je tady dva? Myška. Kdy to vidím, 90. Já je prší. Počkejte, já to vypnu. Protože to nechceme. Kosi mě FPS díky tomu na 20. Ale zase kos, tady já to vysněžil.
možná měl nechat, a asi typa, kolik to mám ustavený detail, sice to můžu dovolit, paní se. Kout tajka. No, teďka zkusím mít, ono to nestoupá to, že zkusíme jít do xkrát 5000, teď to zkusíme. Hele, to je zase něco, to je ta Polar Desert, jasně. A měl jsem, tady je hodně ledu. Tady je drsně ledu. Ice sheet. Tady je ledu. Tady to je velký. Ty vole, tady to je velký. Tak tohle si udělám s kým, že to vypadá hodně drsně. Načti se. Načteš se? A ještě jako si udělám s kým. Tak tady je hodně ledu. Hodně moc ledu. Tady by si Pedro, který to dával pod cesty, pod ty sen, z toho slaby užil. Tady by si ho mohl nakopat, pančku. Mě zajímá, jestli ta voda zamrzne nebo ne. Tady tě zamrzne ta voda asi, jo? Nebo já nevím, jak se tady v tom módu chová voda. Ještě by nebyly ty textury takhle divně blklý, těch bloků, aby to bylo nádherný. Teď si to užívám, teď si to fakt užívám. Čeká, to nebylo takhle ze začátku. O, co se? No, je to ještě dobře, co to bylo? F3A se nezmáčku. No, počkáme chvilku, co vám to načne, protože se to se malinko seklo, dobré. Co se z tohleto? Co to je za biom? Beach? Mě se neřekne. Vypadá to, že tady máme oceán. Beach, ocean, jasně. Je to zase nějaký ostrůvek, pidi, kaž? No jasně, tam už je se pane. No, takže máme oceán, takže jsme si je přes oceán teď. Úplně jsme přesáhli 5000, říkal jsem, že na 5000 to nějak stočím. Nechce se jim, možná se to dělat. Dáme to, když tak potom stočím. Půjdu do 10 000, teď to jde v pohodě, teďka věřím, že těch 5000 ještě dám do konce videa. Mám natočit kolik? 17 minut. Takže půjdu do 10 000, potom to stočíme doprava. Takže se to musím pamatovat. 10 000 a doprava. Nebo už nejdu? Asi ano. Já nevím, že tady to je takový rovný. Ale hora, hory. Co to je? Sandstone. Pedro, máš sandstone. Jasný, jasný. Ale vypadá to, že to nějak velký není, ne? Alpin tundra, zase něco novýho. Teďka nacházíme nový biom, tyjo. Alpin tundra. Miliarda ovcí. Tak to se dalo čekat. Prasa to trošku níž, nahoře mi asi zima. Alpin tundra, no ok, tak tu jsme taky ještě našli. Tady to je drsný, tady to je... Tady to je Zirko Lake. Tam je lava, já myslím, že je na povrchu, ale to mě vadí, jak takhle nejsou načtený ty vloky. O, a tady to je drsný, počkej, to jsou dělá screen. Opět screen, ale... Tak, pojď. Ty drsný. Mountains Edge, Mountains. Tam je ten Alpine Tundra. Rozdíl možná jenom v té vejšce. Paž tuhle je kurně vysoký. Kolik to je nahoře ten strom? O, 150 a dole? Amplifeed. Hodně vysoký. 60. Skoro 100 bloků vysoký, ty. Já jsem to přegeneroval. Mně bylo to slunce. Ale že tady to černý? To jsme ale viděli, tady to černý. To už známe, ne? Nebo neznáme? Co to je? Cobalt Basalt, to jasně to známe. Ale myslím, co pak to tam je? Přemýšlím. Tam? Tam vypadá, že jenom klasická tajga, ne? No jasně, tajga. 6000, ale já jsem ještě vzal ty 10 000, já nemůžu jít. Tajga a tady je tohle to, jasně. Můžeš si malinko tu render distance zvýšit, jak toho viděl co nejvíc. Až v tomhle tom jsme měli naše vesnice, já bych je docela rád zase objevil nějakou. To se v tom hodně líbá ta vesnice. Tady bych klidně udělal vesnici tady takhle. Bych vygeneroval. Jejď to uhrou. Tak bych ji tam posadil. Pěkně. A to je hezký dostají to. To je fakt pěkný. A tady tajga?
A hudba začíná hrát, počkejte. A zase se na chvilku odmlčím. Nesnívím si. Tak jo, čili já se na chvilku odmlčím a až hudba dohraje, tak se zase uslyšíme. Však to znáte. Ale jsme určitě nebyli. Tady se za pět let. Znamenko to ještě zvýším, ne, tohle ne. Tohle si chci zvýšit, zkusíme těch 10. Schválně jak to pojede, zatím to vypadá dobře. No, určitě až to utáhne hodně, no, byste se divili. Co tenhle ten zvládne, opec. Sníží se to dá vždycky. Tak jo, hudba nám maličku končí, že já jsem zase tady. A jak jste viděli, tak jsme tam našli ten Borealis, potom jsme letěli chvilku před oceán, potom jsme tady našli hodně vysoké hory se smrky na vrcholu. Takže, co je tady toto? Jsou ještě furt ty hory? Mountains Edge. A tady zase ta Alpine Tundra, já jsem si říkal, že to mrzmění. Co je tady ten růžový shooter? Limestone, aha, on to má asi jiný barvy. Hudba, co je ten? O, co je tady to? Co to tu je? Já už myslím, že tady bude spawner, ale mám prd. Jsou opět ty šutry, co se generují taky v Megatize. No, ty jo, dneska máme určitě 10 000 ty auto XK. Ó, tady to je zírko, to je drsný, to je drsný. Mě to bylo načetlý, jak se dělám screen. A kašlo na to, to je pěkný. Takhle s tou horou zádu. Potom teda pojedíme doprava, protože někde vlevo tam jsme letěli už předtím v druhým a v prvním díle, že? No nevím, jestli jsme byli tady na té úrovni, to asi ne, na 7000 jsme se nedostali, to jsme byli hodně v mínusu, takže jsme spíš byli někde tam, byli předtím někde v tom druhém díle, teďka letíme úplně někde jinde.
Já se musím napít, už mě tady to pivko dochází, jako už jsem musel tady po další. Tak jo. 25 minut natočí, to je pohoda. To mě akorát ty boky se tady negenerujou, že tady jsem vlastně radši to skoro žádný, nebo vůbec žádný. Už si asi něco najít. No, já jsou přitom ty boky, že když se k němu přiblížím, tak to takhle zprůhlední. To je správný výraz, zprůhlední. A to je pravda. No, jak se to uzavírá do toho večka. Tak, a proč to nemohli takhle předtím taky? Proč na to musel mít takový problém? Teďka to jde úplně nádherně, si nemůžu stěžovat. 10 render distance, no a pojďte se, jak to jde. O, oh, máme nějaká dubá kejvka, kažte. Vypadá drsně, jak vypadá tmavě. O, oh, a moc velká není. Tady to, ten šrublen zase. OK, tak letíme skrz šrublen. Na chvilku jsme na 10 000, hele, to jsou hory. Teďka těch hory nějak hodně. Plantau. Ale furt to jsou hory. Furt jak vysoký jak chci. Tak. Jejeje. Co to bylo? To už tu dlouho nebylo. Doufám, že už ani dlouho nebude. Nebo ne ani. Ještě dlouho nebude. Takhle. Dám tam špatnou spojku. Už tady jdu? To ne, to je moc zahnutý. Tak jo, uvidíme, jak to bude vypadat. Hele, hele, výborně. Fir Forest, tady byly velký stromy dobrý. A jo. O, co to je? Co je z toho to proboha? Beach? Co to je? Oak leaves? Co to je? Proč je to jako vraňový? Jako není to hnusný, vůbec ne, opak. To je docela pěkný, ale proč je to jako vraňový ty stromy? To mě zajímá. Pojď co? Ah, konečně vesnička, ještě doufám, že jsme tady nebyli. Myslím, že ne. Ne, to jsme nebyli, ty vlaňový stromy jsme neviděli. Takže výborně, konečně jsme tady zase našli. Jedna, M2. M2. Hele, mesec, pak je to tam za žlutou trávu. Hele. Fakt jsme tady nebyli? Jsi hrozně povědomý. Prérie. Jsi šíleně povědomý, kurňa. Co tady to? Baobab. Počkejte, jak se děje dřevo. To jsme se nepodívali ještě na dřeva. A, dobrý. Hop. Ech, ty vodě. Já... Ty, a proč mám za to, že jsme tady už byli tady v té vesnici? Čo tady mají tu, ty cesty? Štěrk. Byli čerastci. Kovárnu tady nemají. A já mám, proč mám za to, že tady v té vesnici už jsme byli, kurňa. No a takhle daleko jsme myslím nebyli, ne? Nebo byli? No to je nějaká pěkná vesnice, ale prérie ta, taky byla vedle Fir Forestu. Hej, já mám úplně nekla za to, že jsme tady už byli. Ale ty oranžové to stromy to jsme neviděli, ani tady ty baobaby jsme neviděli, že asi ne. A tady je prérie. Mohli přijat ještě nějaký zvířata, mohli tady běhat zvířata ještě nějaký. O, to je hluboký. Tak schválně, někde jedno. 34. To je tak hluboký, to není. Ale je to hluboký. Ale má to zajímavou barvu tady to. Fir Forest, tam je nějaký boreál zase. Především kudy, jde si přes prej nebo přes ten boreál, já bych... Zase, tyjo, co to je, kurňa? Co je chvilku, počkaj, jestli to všechno načte, dobře. Letíme.
A už to zase ze slavým páč, už to zase řve. Předtím mám na tu chvilku, i kad máme zase na tu půlku. A co je zase tady to? Jungle. Už je jako oranžová. Proč tady všechno jako oranžový divně? Tady ta prairie skončí, a proč tady to zase oranžový? Tropika archipelágu, kurva, ale to oranžový, jak kdyby to bylo už po smrti. A tady to to samý. No, že to už není vtipný. Jako, a tady ta žlutá je celkem pěkná. Alder, tak to není aspoň, to je zase Alder. Jako ta žlutá je celkem pěkná, ale... Ta oranžová to se mi tady na těch čánkoch stromech moc nelíbí, to ne. Je... Ne. Nelagovat. Kurňa nelagovat, nebo to snížím. Já ho snížím. Přesně se to vyrchlil těch 8. Počkáme chvilinečku. Já už zase. Kurňa, počkejte. Hop. A máme na 1000 vteřin pokoj. Taková menší vychytávka, co jsem se naučil z Minecraft Wikiny. Tak jo. Ne? A nelíbí se mi, jak to je oranžový, už to začíná být nepříjemný. Jo, na začátku to bylo pěkný, ale teďka už se mi to nelíbí. No, dělám si screenplash, to je takový... Jo, načítaj ty čanky. Proč nechceš načíst? Načtí. Načíst. Půjdem na číslo, tak ne. A tam jak to levituje. Prsný. Takže uděláme si ten screen, až ne, my si to ještě někdy objevíme, ještě takhle. Ne, takhle je screen. Ale to je zase taky oranžový. Že to je ještě takový oranžový divně. Planta, to jsme viděli, a tam byly normálně klasicky zelený stromy. Ne oranžový, ne žlutý, ne červený, ale co všechno. Už jsme také naše červený. No to byly takový ty vínový, takový ty třešně, si pamatujete. Prvním díle. Já jsem ani kvěl tu hudbu. Proč to řve? No se to zdá, že by to řve do sluchátek. No a to je lepší. Dobře. Jdeme na to. Aspen Forest. To je aspoň vypadá celkem zajímavé ty stromy, ale... Vychází zajímavé, kolik v tom je dřevo. Ukažte, kolik tam je dřevo. Ne, nebudu to práce. Tady měla ty dřeka? No, protože to je taková divná díra. No, konečně, zelený strom. Yes! Co to je? Shield. To je zase ten shield? A aspoň, že to je zelený už, to aspoň není oranžový. Žlutý a já nevím, jaký všechno. Shield, on je doprava, já do... Doprava mu musí čas za chvilku, malič. Vždycky tím potom půjdeme, protože... No, nepůjdeme. Ale já tu chci schodit. Ta ovce umře. Doufám, že nespadne do té vody. Ona je ve vodě. A neutopí se ani. Ne, dobře. Musela tam být ta voda, nemohlo to být bomba, pokud ještě výsta pevnina. Ne, zase oranžový stromy. Jo, nějaký divný tvar to má, vidíte to, co to je za tvar. Takový divný. Kolik to je dřeva? Mě zajímá. 1, 2, 3, 4, 5. Takový divný tvar to je tady to. Ha, nevím, co je tady to tam bude? Alpin tundra už zase, hele. Tak to jsem neviděl ani. To je ten správný výraz. Skyblock, Zekir. Šup, žádný náš. Kde se furt mlátíme? Tady pojď hezky takhle. Tak to je drsný skrik, počkejte. Mountainous Archipelago, protože mi to možná takhle vzduchu, protože se to jmenuje Mountainous Archipelago. Já bych chtěl zjistit, co to Archipelago znamená. Archipelago, proč to říkám Archipelago? Když tam to vůbec není. Ale už má 10 tisících, tak počká, asi přesně po 10 tisících. Takhle. Tak pojď, letíme tady přes to konečně.
půjdeme do Z0, to bude za chvilku, koukneme to 35. Do Z0. A hele, básnička, další. Tak se ukažte, všechno načíst, všechno pěkně načíst, každý domeček, každou cestičku. Ale to to vypadá dobře, je tam s tím. Tak to. Ale stejně mají kovárnu. Sem a tady to je to takový pádrsně. OK. Sakra nogy. Po mě dialogy. Počkejte, jo jasně, 10 000 seří doprava, proto jsme taky našli tu vesnici, nějak bychom ji asi nenašli. Ne, asi ale nenašli. Jedna zelená bříza mezi žlutýma stromama a oranžovýma. Tak proč jsou ty strany všechny oranžový? Proč na plantau nebyly oranžový, tak proč jsou teďka? A byly už zase začínají být zelený. Ty se postupně a začínají. Základem je již vždycky pokůčka. Forested Mountains, tu jsme viděli. A zimní biom. Klasické, nebo co mě to napíše? Polar Desert, ale předtím nebyla tolik pokrytá tím sněhem, předtím tolik toho sněhu nebylo. Ale mesec pak to tu je. Podívejte se. Shield. Mě vlastně zajímá ten shield, tam není možnost vesnice. Taká dobrý ty jo, wow. A je tady drsný. Ježiš, teďka mi napadla šílená myšlenka. Vesnice ve Spikes. Jak jsou ty lidi, co nikdy nedostajou, to je Ice Plain Spikes, je to myslím jmenuje. Polar Desert. O co vám tady není zimáno, když vy máte tu vlnu? Tak já vás ustřelám a zmrznete. Já vím, jsem zlej, ale teďka chci jít tady přesto. Shield, to je zase ten shield. No to mě nevadí, stromy jsou to furt pěkný. Ač je tu řeku? Já to řeku chci. Riparia, tak nevím furt co je. Oh, ne, už mi celé to je takový divný let ten. Ale jak se to jmenoval, prostě tak ten let byl všude po té zemi. A on to byl ten barevný šuter. Oh, lake? A jo, já myslím, že tam to či říkat, ne? To je jenom záhyb z řeky. Kurde, tady ten shield a další kopce, z těch kopců nacházíme hodně. Kopce, hory. Oni jsou hory jak... píp, ale ne. Já to říkám kopce, no to je dobrý. A co pak to je? Parian zone, step. A zase step. A tady dáme to ze stromu? Smek. Nelagovat. Nelagovat. Co? Lagging. Ježiš, tady dostáváme to. Kolik máme přečeno 38, jak ten čas teďka letí, jak se to nelaguje, jak ten čas nějak letí. O, teď to teče nějak dolů. Tady to teče klidně nějak dolů. A ne moc hluboko. Takže tady úplně propadlý, tady ne, je to černý. OK, tam je další tajga, tady je fence. Tady je co? Zase shield? To bude shield. Nebo ne? Shield. Já to říkám. Se to malinko seká, že já chvilinku počkám, co jste na čistý čanky všichni. Shield Lake. Hodně sadů tu F3 a už konec se z toho z těch 10 000 trošku zase přitáhnu. Teďka půjdeme do Z 10 000, teď chvilku nějaký taky letíme. A já jsem si, že půjdeme do Z hlavnou, ale to už jsme hodně překonali. Takže půjdeme do Z 10 000 a potom to se stočíme po X-ku. Sice nevím jaký směrem, pravděpodobně zase dokladnýho třeba 20 000 a takhle budeme střílet, budeme chodit jako... On to bude Z 20 000 a takhle budeme třeba chodit, nebo já nevím, vždycky uvidím. Co mě napadne v tu chvíli, nebo co tam taky bude za biomy. Pak je tady to? Tam chci načíst ten chunk. Chunky, tam jich bude víc. Pane, díky.
Nižšího taky vypadá dobře tajemce. Tajemcem se zabijeme tady takhle. Jako je tady rozhodně hodně možností, kde se dá zabydlat. Clearing. Tady jsou zase kopce. Proč jsou všechny kopce? Ježiš, jak já nesnaším, že se tady to stane. Já si teďka řeknu, že spadnou Minecraft prostě. Ovce, na kopci. Ach jo. Oranžový strom, a to musím se zvyknout. Už jako jeden, tak mě to nevadí, horší, když jich je víc pohromadě, to vadí nejpá už moc pěkně. Víš třeba tam v té džungli. No a to nebyla džungla, to bylo ten tropical archipelago, ale... A to říkám džungle. A co chci pojat, co je tady? Pravděpodobně jí točky zanechali tady na tom světě. Ode mě, ale... To je jedno. A jestli tady bude končit, tak si je zase vezmu. A končí. Tady si je zase vezmeme. Není důvod, aby tady byly. Ale mesec, pak ji dotáme. Kašu na to dotáme. Nemám se pánu, co to je, jestli to je zase ten šíl, tak tím nejdu. Jestli to je něco jiného, tak tím jdu. Pine Forest Archipelago. Tak to jsme možná ještě neměli, Pine Forest Archipelago. Měli jsme jenom Pine Forest, ale... Pine Forest Archipelago jsme ještě neměli. A něco mi to seklo. No, mi seklo přímo, ale... Seká se to celkem slušně. Čaky. Přesto. Hodně vysoký stromy toho jsou. Kurňa vysoký stromy to jsou. Oni jsou různý velikosti, se na to podívá, nebo... No, možná nejsou různý velikosti, tak ten zase dostane kopce třeba. Ale... No, ne, zase kopce, kurňa, už i kopce nechci, už jich je už mám dost. Jako jich furt nacházím všude kopce, kam tu tam jsou kopce. Co je z toho to, proč to není načtený? Roky je vlastně. Proto to není načtený. Hele, je na biomu. Na Fear Forest. Vesnice. Volcano. Ne, prosím, že jsme tady nebyli. Ne, tady jsme nebyli. Dobrý, tady jsme nebyli. Ale tady to zamezí, aby to neteklo. Dělej, jo, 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 jo. Ne, to prdele, nechci. Dělej. Tady zachráníme ten strom. No, teď se to musí lagovat. Když se na záchranný misi, ne? Dobré. Strom úspěšně zachrání. A co tady? A tady si to bohužel nepovedlo. Ale to vypadá. O, tady je láhy. Tak tady ta sopka asi zrovna sopci. Ne, já jsem vypnul souřadnice. Ne, já tady to jsem vypnul. Kolik jsem za tuhle tu dobu dělal s kým, co jsem vysvětlil Minecraft, celkem dost. Když jsem měl kolik potom bude celkem Fear Forest, ale tady jsou ty velký stromy, tady hodně. Velký už se, ježiši, ty lagy nevadí. Lagy, teď se to hrozně laguje. Jak bych mám natočil, mě zase zhasnul ten display. Oni tak 3/4 hodiny už to bude. No, 64 minut. Jo. Může mi někdo říct, proč mám jedno FPSko? Dvě. Nula. Povíte mi to někdo, proč mám 0 FPS? Když to předtím tak pěkně jeho na 50. Co? Řekne mi to někde. Já se nechci dělat další střih.
Pak se toho tudy renderuješ, tam hodně střihů. Je to nereaguje. Konečně, já ti klidnul jsem na to asi před minutou. Vlastně, jak já to jsem... Tak jo, jsem zpátky, omlouvám se, Minecraft run out of memory, takže jsem mi to zase vypnul, takže... A už je to dobrý, můžeme pokračovat, zase je to tak šedý, takže... Můžeme pokračovat, tady máme tady ten Fir Forest a uvidíme, co tady všechno najdeme. Jak máme nahráno už 45 minut, takže to vidím, že to chvilku asi pomaličku ukončíme. Šup, načíš Chunk. Ty ten Chunk. O, já se propadám. Načte se. Jako Riri, on se fakt nenačte? Tak si nechci načíš Chunky, tak počkejte. Dve. A dobře, už se načetl. Kaj to sem. Jo, tady se zničil tu trávu, jasně, tak. Se zase nevrátilo, tak pojď. Ne, zase oranžový strom, já ty oranžový stromy nechci. A oni tady zase mě čekají, jak to. Koukám, že zase jdu po X-ku místo po Z-ku. Rocky Mountains, zase. Taiga, M. Mega Taiga, aspoň něco, výborně. Tady by mohla být vesnice, já jsem ji uvítá, co je tady to, nebo... Tady ten světle hnědej, teď mám hnědej, to už je pozval, co je tady to světle? Alfiso. Ne, nahoru. Mega Spruce Tiger dokonce, podívejme. Podívejme, podívejme, tak pod screen. Takhle screen. A to pustit a jdeme dál. Já budu hýdat ten čas, na hodině to zase vypneme. A uvidíme se příště potom. Doufám, že ten Forge teďka bude fungovat další dobu a ten další díl zase nebude počítat roce. Když jsem ho natáčel 27. dubna a dneska je 10. srpna po takový době. Tak prostě, možná ani někde, jak jsem dlouho čekal. Co je tady to? O, tady to je dobrý, jak to nad tím, jak se to vychyluje. O, to je hezký. Grassy Archipelago. Půj, tomu stejně asi budu říkat Archipelago. Čekajte, já se chci skočit až dolů. Je tam voda, že to je dobré. Já Gonky. Já vždycky skákal v druhé sérii z té hory dolů. Čeká to vzpomněl. A sluníčko. Fence. Jo, Ferenc. Teďka nevím. Fence. Fence je potek. Ne. Nic. Ah, žádná X11 000. A mně jsem říkal, že půjdu do Z10 000, no. Dobré. To se trošku nepovedlo. Ne. A co tyhle ty stromy? Aspen Forest. Proč tam není nějaká variabilita, když tady je prostě takhle žlutý? Aspen Forest. Ne. Krávy tam nějaký 4, tam jsou další krávy. Teďka to jde krásně. Tak jedině to bohatě stačí, ale nemusí to jít na těch 50 FPS taky popředtí. Tak je to bohatě stačí, ale prostě ať to jede, ať se to neseká. Ach jo, zase. Zase jsem nějaký nečíst čanky, dobré. Už se tam čítaj. A nelíbí se mi ty bloky, že nejsou. Kou, co to je? Ne, já už ty hory nechci. Já už ty hory nechci. To boha, já už je nechci. Rocky Hills. Co, aspoň trošku načetlí ty bloky. A ne, komu z toho tady je? Mě dřevěný klupáč a jedu. Můžu stavět jenom z cobblestone a nic se nestane. Protože do toho přimíchá nějaký dřevo. Výborně, když se pátá takový
Je tady načetlý všechny boky jsou. Já prostě nevidím dolů. Tak by to mělo být. Dobře, tohle bylo neplánovaný a neočekávaný. A vůbec nevím, co to stalo. 50 minut natočíme, tak pojedeme ještě chvilinku. Tady není to hrozně velká zničí, aby jsme to zaplavili vodou. Díru. Teče. Nevím sice jak daleko, ale teče. Ještě tady poteče. A tohle tady už nevíte. Teče. Ach, pojď. Hledáme se, co musíme tady přímo před náma. Fence tady. A Boreal Forest, tady už jsme dlouho neměli tenhle Boreal Forest. Hele. Hele, hele. No a tady jsme určitě nebyli na 12 tisícovce a tady to má trstě, tady ta vesnice. Už si jenom nechám takhle načíst a uděláme si hnedka screen. Na Evila, op. Kašte mi tu vesnici. Cipak, koháři, máš tady zákazníka, konečně jen ty baráčky. Oh, jedna coutla flingu, jedna chleba, jedna iron helma, OK. Hop. Pěkná vesnice, pěkná, tady se zabydle, tady takhle. Tady těch pár stromů vykáce. Tady u té vesnice se zabydle, tyhle tady drsní. Co tady to se dřevo? Oh, jak je to spojený. To mě zajímá, jestli to taky tak spojíš, to bude. Co se dá za dřevo? Zkus. Ní. Jo? Spojí. Když to takhle spojí, teď jedině, jak to spojí. Výborně. Spruz, to dáme to nejsou klasický smrkový schody, nebo jsou to klasický smrkový schody. Tady máte hoši, jako je možnost takových dřev tady máte. Takže jo, spruz. Tady máte to, tenhle ten strom. Pine. Takový tmavší, že jo, ten pine. A proč takhle hry je vůbec v takových rychlostech a to? Proč to není v normální Minecraftu? Tak já bych klidně přidal nový biom, je třeba ten biom bych přidal prostě... Nový jako. Nově takhle prostě vesnice generovat. Ovce, osvobodil jsem tě, tak se nestěžuj. A nemeč furt. Pokračovej Rufford Forest, na co já ještě nenajdu. Je to Rufford Forest, ne? Takhle je to Rufford Forest. A jste máme dokonce ta červená houba. No stejně mě to asi čeká, jaká se udělá takhle screen. Takhle screen. Já jdem. A hnědá houba. Rufford Forest jsme si ještě, no našli jsme ho, neviděli jsme v něm ty houby. Jenom ty přízy zelený prostě. Krávy bugnutý ve stromech. Nech se mi prostě načítají ty čanky. Planiny? Nech ty úplně zasvětlené, kdyby na to svítit baterku. Já teď mám 53, teďka budu ten čas hlídat, toto to mám renderovat a budu koukat na film. Mám tady filmový maraton, po prázdninách teďka. Koukám na filmy, co si stahuju svůj to. Když tam jsou, tak proč to ani využít. Přes pak je tady to? Rufford Forest, Rufford Forest, Rainforest. Rainforest? Co je to strom? Fir. No jasně. Pamatujete na první díl? A taky byl takovýhle forest a jungle. No to ne takovýhle forest, takovýhle. Pokud někdo jmenuje strom. Jungle. A jmenoval se to Rainforest. V prvním díle to bylo. A jak jsme někdy našli v tomhletom vesnici? V tomhletom biomu, že šup, pesnici přímo, tam, někde. Ježíš, to je tohleto. Ale má tu zajímavou trávu, no ta zajímavou barvu ta tráva. Já už něco mluvím. Po dvou dílech natáčení už fakt nevím. Teďka budu udělat oběd, až dotočím, potom začnu koukat na ty filmy. Co to je? Woodland, no vidíte.
Slavný, pěkný Woodland. Čankvá. Nebo to tady jmenuje normálně River. To jmenuje nějaký divně Riparian. Meadow. Hele, Meadowfield, pokud se nepletu tady co s těma kytkama. Poplarvu, to už jsme si viděli, tady ty stromy už jsme viděli, ale si nepamatuju to dřevo. Jasně, klasický. Meadow M, aha, Meadow M, a tady těch kytek je xenofialový. Jenom tady ty fialový kytky a tady ty bílý. O, těch tady je, počkejte. No tam nechcípaj koně. Už chcípne. Tak to bude, tady jsou to nějak hezky uložený. A věděli jsme. Taiga. Ano, Taiga M. Šupať. Mega Taiga. Protože oni to ukončíme, páč máme nahráno 650 minut, takže ještě chvilku. Nakonec pro tuto... Předtím to byla, myslím, hodina pár, nějaký vteřiny nebo minuta maximálně za. Ten druhý díl, že tady to bude nějak podobně. OMG, Rocky Hills. To už nepamatuju, to se jedná spíš. No, ale jestli to pomůže těm FPSkám, tak se to jenom uvítám. Je tohle to... Hele, vidíte, jak tam to slunce portlo? Hudba. Rocky Hills s černým šutrem. Co tam je to vzadu? To je zase něco novýho? Ne. O, jeden strom na tom taky je zasněžený. Alpin Tundra. Nekam to je nic novýho. A ten strom, jak je tady úplně sám a zasněžený, počkejte. Už dlouho nebude. Staré stromy. Ale jakož jsi tady tak sám, tak... A jaká, nebo je tady po něm žádná památka. Už. Tak, ale kamínsku se nejde ukázat, tady rostl strom. Za samozřejmě můžete by ukázat video, ale teď to nepoznáte, že tady ten strom rostl. Roky jo, sám už je nechci. No tak to vypadá, že nejdřív pojeme do X20 000. Ne, to Z-ko si necháme fakt až na potom. Příštím díle určitě tu 20 000 podkoříme. Když jsme předtím dali někde 5 000 za takovou chvilku, vlastně teďka jsme to dali nebo ne? To nebyl tady ten díl. Byl to tady ten díl, jak jsme dali 5 000 u těch hor na 10 000, ne? Když mě už to bude, tak točím ty dva díly hnedka po sobě. To je jedno, prostě jsme to zvládli 5 000 za díl, takže to určitě příští dáme. Teďka už to nedáme, že máme nahráno 58, že a tady někde ukončím, kde se mi to bude líbit a to ukončím už asi hnedka tady. Ještě chvilku pohodíme. Bažiny. Oranžový bažiny. Meadow. Co je tady to? Marsh. Bože, jsou ty stromy oranžový. Aspoň by to byla nějaká variace, že z toho prostě nepoznáte, co to je. Jestli to jsou klasické, nebo... Ale že tady to klasické není, že klasické stromy jsou tady zelený. I v tomhleto módu. Jsou prostě klasické stromy zelený. Takový nebo kejcho. Sakra. Reaguje se to? No, nic 59 minut, čili... A už to ukončím. Než to vykecám zase, tak už bude, tak už bude přes hodinu. Taky hodně, jak já to tady pro dnešek ukončím. Děkuju vám za shrnutí, doufám, že se vám video líbilo. Pokud tam nezapomeňte ohodnotit. Rád si vaše hodnocení přečtu, přečtu si rád i k tomu druhému dílu, tady ty dva díly vyjdou hnedka dva dny po sobě pravděpodobně, tak jo. A já se s váma tady pro dnešek loučím, ještě jednou vám děkuji za shrnutí, doufám, že jste se o tom moc nenudili. A zase někdy budeme u dalšího dílu budeme pokračovat do X20 000 a budeme objevovat tady neznámé končiny. Ahoj.